Takže vstup do téhle země probíhal tradičně, takže mě zadrželi, ptali se mě na různé věci a koukali mě na různé místa. A nakonec však vše dobře dopadlo. Tady to je hlavní město Tripolis, že je tady přibližně 1 000 000 lidí nebo něco takového. Vlastně tamhle centrum, to nejhlavnější centrum. Tamhle jsou sklady s letkem, to je taková tradice arabská podle architektů v Bejrutu. A tamhle, kde jsme vlastně přijížděli včera, bylo to zajímavé, byly tam různé skákací hrady, dětské houpačky a tak, což jsem tady očekával. Ale taky jsou tady věci, které jsem tady neočekával. No. Docela tady dbají na bezpečnost turistů. Chtěl jsem říct, jako, že to je policejní stát, ale to by bylo hanlivé označení, jenom prostě hodně rádi, nebo ne rádi, ale prostě záleží jim na tom, aby se tady turisti měli dobře, proto jim je kontrolují vlastně na každém kroku. Tamhle jde Gčko, podívejte, 2 dokonce za sebou. Je tady hrozný, bo teď je to dobrý, to, ale včera smog jak kurva. A úplně ty auta všechny zaprášený, no, prostě normální písečný opice. Ale není to zase taková špína. Je 8:30 a jinak zatím z toho mám takový pocit, že to je taková prostě normální arabská uzená země. Ale uvidíme, čím nás to ještě překvapí. Jinak ještě nějaký údaje k této zemi, ne, že bych jich moc věděl, ale že je tady přibližně necelých 7 milionů lidí a ta země je velká jak... Takže většina jich žije vlastně ve 3 městech, což je tady Tripolis, Bengází a ještě nějaký, což jsou většinou tady na pobřeží. Ale potom vlastně na té Sahaře a tak tam moc lidí nežije. To je jen taková jako základní informace, že je to v podstatě obyvatelema nějak podobně jak Slovensko, no tady. Dokonce vypadá dostala podobně jak na Slovensku, no, ale uvidíme, čím nás to ještě překvapí. Co musím pochválit, jsou služby společnosti Libyan Wings. Let trval hodinu a dali nám výborný žrádlo, fakt výborný žrádlo. Dlouho jsem neměl lepší jídlo v letadle, možná nikdy. V Americe letíte 6 hodin a nedají vám ani, můžete být rádi, když vám dovolí, když vám dají přístup na hajzl. A fakt dobrý, no. A celý let proběhl bez problémů, takže dávám like a určitě doporučuji. Je přesný poledne, takže úplně ten nejdebilnější čas k návštěvě tohohle místa. Je vidět, že o to je velký zájem, takže jako nemůžem si vybírat, co se týče času. Ale pěkný. Takže sem chodí tak přibližně 15 turistů měsíčně, možná o něco víc. Teď když je vedro, tak moc ne, že Libyjci sem chodí, když mají prázdniny a když je lepší počasí. Ale celkově se sem lidi moc neženou. No. Tak ono taky, můžu jít do Turecka, tam jsou stejný šutry, ne? Na Instagramu to lidi nepoznají, jestli to je Turecko nebo Libye. Ale jinak tohle bylo římské město, který bylo následně zavanuto pískem a kvůli tomu je tak krásně zakonzervované, jako nový skoro. Dívejte na to. Bylo to vlastně nejvýznamnější město tady římského impéria. Hlavní uzel, kudy se transportovaly věci z Afriky do Evropy. No. Ale písek ze Sahary, už předtím ještě, když to jako bylo funkční město, tak ten písek jim to trošku zapískoval, začali mít písek ve vagíně a prostě to město nebylo obyvatelné, protože představte si, že každý den musíte ráno odklízet, někdo se třeba odklízeli sníh, jo, a oni takto odklízeli písek. A to není určitě příjemný. Ale slušný bazén, skoro jako u nás v Terezíně, ne, tady to je větší jako u nás v Terezíně. Thank you.
saunový trubky. Mají tady takovou zajímavou kulturu takzvaného kolektivního sraní. To znamená, že si prostě při tom povídali a takhle byli v celý týhletý nebo tady v tom objektu a vykonávali zde své potřeby. To je skutku zajímavé, protože tohle jsem ještě v životě neviděl. Takže tohle je chrám nymf, neboli nymfy to jsou něco jako naše víly. Prostě takový polobohyně, který vás dokážou úplně ušustit k smrti. A nebo vám třeba rozdělat oheň, já nevím, popravdě nevím, co přesně dělají nymfy. Ale byla tady fontána, která měla 7 vývodů. A tady to celé bylo dvoupatrová budova. To je hezký, ne? Největší výkopové práce a archeologické tady udělali Italové, aby si nějak odůvodnili to, proč by jako měla být Libie jejich. A možná taky i proto, že k tomu měli nějaký vztah. Ale bylo to tak. No a od té doby Kadáfi na to prej sral. Toho tady ty místa nezajímali a ještě by to právě ukazovalo, jakože, že by to vlastně podporovalo kolonizátory. Takže toho to nezajímalo. No a teď v poslední dobou to taky nikoho nezajímá, takže to má dvě stránky. Jedna stránka z toho je, že se tady můžete takhle krásně procházet a nemáte tady žádný omezení, taky vám tady neběhají nějaký prostě vocasové, protože jinde by to tady oplotili. Druhá věc je, že už se nepracuje nějak na těch archeologických pracích a víc se to nekonzervuje. Areál je to velký, je super, že tady můžete chodit úplně všude, bez omezení. A je to rozsáhlý, není to teda nějak extra zachovalý, ale je to zachovalý, no jako pohoda. Lázně, sportoviště, chrámy, jako všude další, prostě hromady šutrů, no ve výsledku jsou to všude hromady šutrů, ale dlouho jsem na takovém místě nebyl, takže dávám 5 bodů, možná 6,5. Typický turisti sem prý chodí v sezóně, to je znamená, když je větší zima, a teď sem nechodí téměř žádný turisti. Zahraniční celkově moc extra ne, ale když jsme se ptali, jako jsem se ptal, kolik tak denně, a říkám jako 10, 50, a on, no tak, spíš nikdo. Takže určitě doporučuju. Fakt pěkný tady a hlavně je dobrý taková ta svoboda, ta volnost, ne? Támhle to pokračuje. Tak. Támhle to je náš průvodce. Tak, a jsem tady. Habibi. To koloseum je fakt dobrý a krásně zachovalý. Ono asi, jak to bylo zasypaný tím pískem,
jak to bylo zapsypaný tím pískem, tak to, se to krásně zakonzervovalo a zůstalo to tak, jak to je. Možná. Čumte na to. Takzvané koloseum, místo, kde koukáte na ostatní, jak se mlátí. To je něco jako Clash of the Stars nebo něco takového. Vezmete ty největší retardy, nahážete je dolů a pak se tím bavíte. Pěkný moře, ne? Takže menší vzdělávací okénko. Platí se tady líbejskýma dinárama a 1 euro má hodnotu přibližně tohodle 5 dinárů, no. To je jedno vyjebané euro. Takovéhle krásné bankovky mají. A jsou ještě 20. Benzín tady stojí 8 eurocentů přibližně. Takže tak. A další důležitá věc. Když přiletíte, tak dostanete na letiště zdarma simku od tajných služeb, kterou si následně, pokud chcete internet, můžete dobít pomocí tady těch pokročilých papírků. A jsou tam vlastně různý potom módy, jak můžete využívat těchto služeb, kolik chcete dát a tak. Je to jako levný, překvapivě je to dost levný a kvalitní. Zatím pokrytí v těch místech, kde my se pohybujeme, je solidní, ale funguje to tak, že vlastně 5 dinárů je jeden ten papírek a vy si nabijete kredit podle toho, jak potřebujete a aktivujete si balíček. Venezuelský styl bankomatu. To je taky kuskus, no? Kuskus? No, rice. Rice. Je tam pod tím rejže. Šukran. Takže klasika. Kuřátka, kebab do ruky, melouny. A hlavní cesta. Takhle se tady chovají ovečky. Nevím, jestli to je úplně podle norem nejnovějších, ale... A tamhle se nachází nějaká banda uzenáčů s klackama. Docela zbuzují respekt, protože... Jo, to je to tržiště vlastně, no. Tak možná, že jdou na trh, nevím. Hotový blázinec. Salam alaikum. Nedělám si prdel, tady jenom má ty děti ženou tak, jak kdyby hnali ovce na pastvu. Vepředu týpek s klackem, po stranách takhle lidi s klackem a když ty děti odcházejí, tak je prostě jenom má je bouchnou. Ale já nevím, co to mělo být. Bylo to takový zvláštní, byly tam děti jako všeho možného věku. Holky i kluci. A já už jsem je slyšel zdále jako předtím, já už jsem je viděl předtím, ale vtipný. Tak. Čím to je na to? To je mohutný. To je kurva mohutný. Tohle je jediný, co je tady zauřený. Tady ty krásný sloupy. Zbytek baziliky. Kamení. Všude samý kamení. Musím konstatovat,
že po těch mexických pyramidách je to příjemná změna, ale člověk se toho kamení vždycky ho hodně rychle přejí. Úplně vzpomínám na Turecko, tam jsme těch měst navštívili hromadu a potom člověk už zase si řekne další město, ale tak je to asi se vším v životě, ne? Co si o tom myslíte vy? Ale jinak Turecko doporučuji jako destinaci třeba pro začínající cestovatele, ale i pro pokročilý, jo? Tam je toho prostě hromada, tam se člověk nebude nudit nikdy. Ale hlavně co se týče tady těch antických měst, tam jsou takový, který nikdo nenaštěvuje. A kurva stojí za to. Pak tam jsou takový, který naštěvují všichni a taky stojí třeba za to, jo? Ale my jsme tam spali v těch městech, byli jsme tam úplně sami. Parádní atmosféra. Takže pura verga, no. A ta kolonáda vedla až tam zatím. Pokud nejsme teda na ní. To bych možná kecal. Tam jsou ty lázně. Tady to je ten nymfický chrám. A tamhle tudy vedla kolonáda k vodě. Ale místní to. Místního je prdel. Ptají si mě třeba, jestli jsem Turek. Nebo tak. A Čekoslovakia znají, protože za dob socialismu jsme s touto socialistickou republikou v tehdejších dobách nějak spolupracovali a obchodovali. Aspoň tuším. Ale jinak Čechy jako na to moc neslyšej. Každopádně jsou přátelští. Chtěli nám ukázat i svoje jídlo a když jsme byli u nich v restauraci, tak se s náma tak potom říkali, můžeme si vás vyfotit před tou restaurací. My říkáme, dobře, můžete. 6:30 a já už na to seru. Tak Líbě je zatím super, jsou tady v pohodě lidi, je tady vedro teda dost velký vedro. A pokusíme se zjistit něco více o té situaci tady, jak to tady je s tím rozdělením země. A jak je to tady s nebezpečím, nebo tak celkově. Zatím na mě všichni působí v pohodě. Holky na Tinderu teda vždycky mají třeba takhle přes ksicht, tu zástěru, nebo co to tam jako nosí na ksichtě. Takže koukneš na oči. Oni nemají ani oči, oni si dají normálně prostě, buď si vyfotí jenom kozy, anebo si dají přes sebe skleničku, nebo telefon, nebo šátek. Asi to nebude z muslimských důvodů, ale spíš z politických důvodů, aby je někdo neotravoval. Ale jen tak, že jsem se tady mrknul na Tinder, abych jen tak, jako jsem to chtěl zkoušet, no tak jsem to zkoušel. A tak to mě zaujalo. Pak mě zaujalo, že tady na autech nemají poznávací značky často, to je jako maličkost. Žádný checkpoint, projeli jsme asi 2-3 checkpointy, ale vždycky nás pustili. Občas tady stojí nějaký auto prostě s nějakou zbraní, ale že by to tu bylo nějak rozstřílený nebo tak, to vůbec. A Tripolis, to město mi přijde úplně v pohodě. Žádná velká špína, byl tam teda smog. A jinak takový normální prostě čmouďákov, no jako. Ale uvidíme dále, takže sledujte další video a mějte se hezky. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, pokud ne, tak si naserte a čau. Toto je moje rodná pláž.